Čiku bylo lidi, já vás zdravím u takového gameplaye na hru The Walking Dead. Kdo neví, co to je The Walking Dead? Je to survival hra s nejlepším postapokalyptickým pro mě příběhem, je to můj názor. Budu možná více ticho, protože tady tahle hra má hodně silné dialogy, má prostě hodně silný příběh a no prostě uvidíte sami, takže dáme hrát. Tady jsem něco zkoušel jenom, ale dáme novou hru. Hrát. Standard, samozřejmě. Nejsme nějaký extra. A dáme hrát. Tak. Epizoda první. Nový den. Ok, takže asi víte, nebo jestli nevíte, tak hrajem za toho černocha vzadu. Jsme právě v policijním autě, jsme spoutáni, což nevypadá moc dobře na začátek. Ještě na postapokalyptickou, well, což je... I reckon you didn't do it then. Nevím. Tři tečky, prostě nejlepší odpověď. Berem. Nope, definitely not. You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison. Lord knows how many. Usually it's about now I get the, I didn't do it. A to po každý? Every time? Every time. Every time I'm shuffling. Ok, můžeme se porozlížet už. Super. Krajina, tato grafika je velice originální už od her Borderlands. Třeba, jestli to znáte, tak mi se líbí prostě fakt. A v této hře je využitá maximálně. I followed your case a little bit. You being a making boy and all. Takže má na to máte svůj opinion then? Wouldn't say that. I go in for that innocent till proven guilty thing. Even considering who they say you killed. Takže už na pobřeží už několik desítek hlídek nebo něco takového prostě už to začíná rozjíždět. Takže jsem učitel. Ani ne. Not really. Well, too bad. It's my car. You might have the right to remain silent, but it don't mean I gotta be. Regardless, could be you just married the wrong woman. Běžte do Aya. Co to je? Grigl? Už tam jsou nějaké SWAT týmy. Už to nemají moc pod kontrolou. Už to nějak překlápí. I'm driving this man once. He was the worst one. He wouldn't stop going on about how he didn't do it. He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses. And he just wailing back there. Says it wasn't him. Crying and snotting all over right where you're sitting.
Then before long, he starts kicking the back of the seat like a fussy baby on an airplane. And I tell him he's got to stop. But that's government property, and I'll be forced to zap him otherwise. So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama. Mama, it's all a big mistake. It wasn't me. OK, takže... No teda. Man, not even close. They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door. He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him. I think he actually believed it himself. It goes to show, people up and go mad when they believe their life is over. I got another cookie for you. This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious if I do say it. This other time... Hodně, hodně zombíku, to se mi moc nelíbí. To se mi vůbec nelíbí. Něco s nožičkou máme, to není dobré. My jsme v potách, on řekne, mám žízeň, asi je špatný překlad. Myslím teda, jako... No. Ale mám žízeň uprostřed havárky, to je docela blbé. Roztrhány na cucky. To není dobré, to není vůbec dobré. Mám pokles FPS. Jestli jste se náhodou lekli, že je teď nějaká horší grafika, tak nebojte se, musel jsem to přenastavit, protože se mi to tak strašně kusal, měl jsem nějakých 5 FPS, že to bylo fakt strašné. Dobře, proč? Ou, sklo. Puchni. Pořádně. Jak se to rozbíjí z prostředka. Teď celé, OK. Večkem, jdem dopředu, chápem. Hraju to na klavesnici, jak jste si mohli všimnout, nevím, jestli je to nejlepší řešení, můžu si samozřejmě připojit gamepad, můžete mi napsat do komentářů, jestli to mám hrát, teda uvidíme, jestli bude z toho let's play, nebo uvidíme prostě. A taky zvuky nemám rád prostě. Věčkem jdu dopředu, OK, lehké. Protože to je tak postižení, proboha. No, běž, šup. Jo, byli jsme tam. OK, takže máme tu brokovnici. Aha, dvojko, to můžu vzít. Looks empty. Co je? It'll be easier to carry with these cuffs off. Ježišmarja, to nemůžeš radši vzít. Já bych to vzal prostě, jo. Ne. On asi moc nehrál hry, jako například Dead Rising nebo nějaké hry prostě, protože neví prostě, co se s ním stane, když je v takovém stavu. Já vím, co se s ním stane. Ne, OK. Klíče, určitě budeme potřebovat, takže vem je. Odemkni to. A teď. On je tak zručný, tady tenhle chlapec. To fuju si kuží mám, co tady z tohohle. OK, odemknem. Odemkni to, prosím tě. Tak se mi to líbí. Tak, teď druhou. Ale neměl by tady být ten pokles FPS, nějak to není ono. Oh. Officer? Dohaj, Esko dozadu. Jdem dozadu, pane bože. No,
Brokovnice, já jsem ti říkal, vem si. Ne, prostě já si nebudu brát, proč, jako, není to prostě moje, můj šálení kávy. Be, vidíte, on je tenhle chlapec, je tak zručný, že prostě by měl za to dostat meta. Vystřel, prosím, mozek. Děkuji ti. Aspoň, že se strefí na ten metr. To je základ, v apokalyptické hře je to základ. A vidíte, že mi strašně nehorázně skačou FPSka nahoru dolů. Co to tam je? Kdybych to dal poprvé tu hru, tak si myslím, že to je panenka Chucky a vypínal bych ji hned. Co to je za hlasy? No tak staň, ne asi. Vstávej, prosím tě. O, nenahrávaj ty zvuky, prosím. Zdrhej, prosím tě. Ještě, že jsou tady v této hře pomalý. Jinak bych byl... To nemám rád, já to nemám rád. Takové hry já nemám rád. Jediná, co jsem hrál, je tady tahle The Walking Dead, prostě unavený příběh, prostě ani moc akce, super.